Ahoj, zdraví vás Strix a vítám vás u dalšího videa tady na kanále Lamy v Kabahatu. Jak si můžete všimnout asi i podle hluku, který bude slyšet v pozadí tohohle videa, tak je to další díl ze série o serveru RX2620. Jak taky tady vidíte na obrazovce, a teda nevím, proč to zobrazuje jenom Arial místo seriál, asi se to nějak zabagovalo. Každopádně v minulém díle jsme si ukazovali, jak nainstalovat Windows XP, ty tady vidíte. A taky jsem vám říkal, že se podíváme příště na grafickou kartu a nainstalujeme její ovladače. No, tohle to se ukázalo trošku jako problém, protože tahle ta grafická karta očividně žádný ovladače pro žádný operační systém přímo od výrobce nemá. Což je dost podivný, já jsem se to dost divil, ale vypadá to, že to je tak. Protože všechny ovladače, které jsou k dispozici pro architekturu Itanium, jsou dělané pro karty, které nejsou do PCI slotu, ale do slotu AGP. A ten slot AGP vyžaduje jinou přídavnou kartu do toho serveru. Že jo, u serveru se nepočítá s tím, že by se tam dávala nějaká supersilná grafická karta, takže tohle to je tam asi jenom tak, aby se neřeklo, aby se to dalo když tak debugovat, když člověk nemá seriál a tak podobně. Každopádně zajímavá věc, která je, že tuhle kartu dokáže docela obsluhovat open source driver pro NVIDIA, který vidíme v Linuxu. A jak už vidíte tady podle seznamu, tak dneska si ukážeme právě Linux a jak vím, tahle grafická karta funguje. Takže první Linux, který vám ukážu, je Red Hat Enterprise Linux Server 5, což je systém, který je dodaný přímo tady pro tu architekturu Itanium. A je už teda starší, někdy z roku 2007, tuším, vyšel ten systém původně, ale je to aktualizovaný a má to nějaký balíčky z roku 2015. Každopádně to jádro je tam docela starý, jak tady vidíte, verze 2.6.18, je možná ještě starší než to roku 2007, jak se vám říkal. Každopádně tenhle systém umí tuhle grafickou kartu inicializovat na nejvyšší rozlišení, což je Full HD, a to za chvilku uvidíte, jak pokročí startování k tomuhle kroku. Tak, vidíte, že zhasla obrazovka a znova se tady zobrazilo tohle hlášení s názvem grafické karty. To je proto, že se inicializoval znova BIOS, který je v té kartě. A tady už vidíte, že přes celou obrazovku se zobrazil takovýto panáček s červeným kloboukem, který býval logem Red Hatu. Dneska už to není logo Red Hatu, ale v tomhle starém systému to ještě je. No. A tady můžeme kliknout na Show Details a to nám zobrazuje detaily z průběhu bootování. A jak už jste možná viděli, podle toho načítání, podle té velké čáry, která tam projela, tak rychlost vykreslování není zrovna největší. A je to z toho důvodu, že se využívá starý driver NV, který používá frame buffer, který není vůbec rychlý. A předpokládám, že ten frame buffer má něco společného s tím BIOSem, který se reinicializoval a teďka se bude ještě reinicializovat znova. A jenom abych rychle vysvětlil, co je to frame buffer, pro ty, co z vás, co to nevíte, tak to znamená, že se načítají snímky do nějakého bufferu v paměti, pixely, který se vykreslují na obrazovku a ten buffer se potom synchronizuje s tou grafickou kartou. A ta grafická karta potom ty pixely nějakou elektronikou převádí do signálu VGA, který jde potom na ten monitor. Tak tady, když se přihlásím, tak můžu načíst normálně grafické prostředí a v něm vám ukázat, teda nejdřív vám ukážu, kromě toho, že vám znovu ukážu tady tu strašnou pomalost toho načítání, tak se můžeme podívat, že to je opravdu ten frame bufferový driver. A to tak, že si otevřeme terminál. Já vám to trochu zvětším, jinak byste tam viděli úplný hovno. A jak se to tady dělá? Ježiš, to je pomalý. Vidíte, tohle by bylo normálně nepoužitelný. Já bych teda na takovým počítači pracovat nechtěl. Ježiš, to mám zase nějak velký.
fuj. Kde to můžu? To je nevýhoda tohohle druhu terminálu, že vám to takhle skáče. Jestli jste někdy používali starší Linux, tak to určitě znáte. Když zvětšíte tenhle konkrétní terminál, tak kromě toho, že se vám zvětší písmo, tak se vám zvětší i ten celý terminál. Já to teda zvětším ještě o jedno... Tak už. Zvětším o jedno blíž. Tak. A můžeme dát příkaz dmesk, kterým se vypisují zprávy jádra při startu a vyfiltrovat z toho VGA. Aha, tak žádné VGA tam není, tak vyfiltrujeme NV. No tak můžeme zkusit to najít v tom dmesku, já jsem to neskoušel dopředu, takže si nepamatuju, co tam konkrétně je. Jo, on je to VGA velkým písmenem. Tohle byla ta konzole, kterou jste tam viděli předtím, ta textová, při tom startu. A tu konzoli normálně dělá firmware, takže to nemá ještě nic společného s tím ovladačem v tom Linuxu. Já mohl bych vám to taky roztáhnout, abyste tam neviděli to hovno, o kterým jsem mluvil. Pardon. Tak. Nechci, jo, to je USBčko. Tady už, že by byl konec. Intel ovladač sítě, jasně. Ovladač disku. Jo, zkusíme tady dojet VGA velký, nebo NVIDIA. Aha, tak tady to není, každopádně můžeme se ještě podívat do logu. Jsem taky patlal do logu, co je tady. A tady nám to ukáže, na jakým ovladači běží tady ten X server, který vykresluje ty okna všechny. To jo, tady vidíte, že to je z roku 2014, tenhle konkrétní build. A tak. X server PCI scan. Načítá to GLX modul. DRI menší, jo, tady vidíte, že je to NV, ovladač pro Nvidia, chipsety Riva a tak dál. A tady mezi tím je i ta naše karta GeForce 4MX 4000. Každopádně tohle je NV starý driver, který byl potom později nahrazený novým driverem, který si potom ukážeme v dalším Linuxu. Jo, tady to použijí, tady to ještě načítá nějaký submoduly a... Jo, tohle jsou rozšíření, který ta karta podporuje, rozlišení, který ta karta podporuje. Tady to teda po dlouhé době nastavilo to rozlišení, ve kterým jsme. 1920x1080, což je Full HD. Jo, takhle bych asi scrolloval do nekonečna. Jo, a tady vidíte, že to načítá modul FB, a FB právě znamená frame buffer. To znamená, že se tohle celý vykresluje do frame bufferu. A teďka vám ještě ukážu takovou kuriozitu. Ta architektura Itanium není úplně přívětivá k programátorům. Má pár věcí, které musíte dodržet, aby vaše programy fungovaly. A sice v Red Hatu se podařilo zkompilovat Firefox, nějakou starší verzi, tady v tom roce 2014 na Itanium. Ale jak za chvilku uvidíte, ten Firefox nefunguje úplně dobře. Můžeme zkusit otevřít okno About a už vidíte, Firefox spadnul. Můžeme se podívat i kde spadnul možná, pokud to najdeme. Protože při spadnutí vždycky aplikace vytvoří soubor Core. Ale ten vypadá, že nám to uložilo někam do nějakých systémových složek. A, takže ho teďka nebudeme hledat. A přepneme se z tohohle staršího relu do novějšího Debianu. Mimochodem tady tohle bootování jde i přepnout do češtiny.
téhle starší verzi. V novějších verzích to už nejde a je to jenom anglicky, protože se usoudilo, že v češtině to stejně nikdo nepotřebuje, že už všichni asi umí anglicky. Tak a jsme zpátky v tomhle menu a vybereme tady úplně dole Debian GNU Linux. Tak vidíte, že to zase používá Elila. A z nějakého důvodu tady trvá strašně dlouho, než se načte ten init.rd. Tak, teď už nám to tady zase startuje v konzoli, stejně jako předtím ten rel. Tak a teďka už jste viděli, že tam probliklo slovo NUVO, což je název novějšího driveru pro karty NVIDIA. Pokud máte kartu NVIDIA a používáte dnešní Linux, tak tenhle driver určitě znáte. A taky nám to přeplo docela rychle konzoli do režimu na celou obrazovku, tomu se říká kernel mod setting, což je novější funkce Linuxového jádra, kterou ještě to jádro v tamtom relu nepoužívalo. Tak a už jsme zase na přihlašovací obrazovce a můžeme se přihlásit. Tak vidíte, že tady načítání taky chvilku trvá, zvlášť pokud chcete překreslit celou obrazovku. Ale rozhodně to už není tak strašný, jako to bylo na tom relu. A můžeme zase otevřít terminál a vidíte, že tohle menu je normálně plynulý. Tam v tom relu bylo docela sekaný. Jo, terminál je tady v accessorích, ne systém. A dokonce můžu takhle šoupat s tím oknem a trošku se to seká, ale tam, kdybych to dělal na tom relu, tak by se to okno celý překreslovalo a bylo by to šíleně pomalý. Tak a znovu jsem udělal chybu, že jsem si to okno zvětšil, protože ho budu chtít zase nazoomovat. Tak, zoom in, zoom in. Tak. A můžeme se zase podívat tady do tohoto logu, jaký ovladač se používá. A už vidíte, že překreslování je mnohem rychlejší, nedá se to s tím relem vůbec srovnávat. Tak, načítání modulu DRI, Deluxe, jo a tady vidíte, že se načítá modul FBDEV, což je obecný modul pro zapisování do frame bufferu. Na rozdíl od toho relu, kde jsem musel předtím načítat ten specifický modul k NVIDII, tak. A vidíte, že i s tím modulem FBDEV je to docela rychlý, a když se zase podívám do toho dmezgu, tak tady vidíte načítání toho driveru NUVO, které je naparsoval BIOS. Té karty zjistil, že to má 64 MB video RAM a alokoval v té paměti frame buffer právě tady na tohle rozlišení a tady už vidíte FB0 NUVO FB frame buffer device, čím se inicializoval ten frame buffer. A ten frame buffer můžete použít na různé věci, nejenom tady na normální spuštění prostředí, ale můžete přímo do toho frame bufferu pouštět video a nebo pustit nějakou hru, pokud to ta hra podporuje. To jsem zkoušel, akorát, že to video tady úplně nefunguje dobře, do toho frame bufferu je tam nějaký problém. Každopádně můžeme si zkusit ukázat experimentálně, jestli se nám podaří spustit prohlížeč NetSurf, který má právě verzi pro tenhle frame buffer. Když napíšu NetSurf, jo, já ji nemám nainstalovanou. Install NetSurf FB. Jinak NetSurf je takový prohlížeč pro starší počítače. Není moc dobrý, jako spoustu stránek to nevyrenderuje správně, ale na rozdíl od Firefoxu to funguje. Můžeme si tady zkusit dát třeba novinky.cz. Pokud jste viděli sérii o Powerbooku, tak tam jsem to zkoušel taky na něm.
Ježišmarja, certifikáty. Dobře. Tohle jsem nečekal. Jo, tady vidíte nějakýho Bookstera Krička. Vidíte, že ta stránka je docela rozsypaná, ale normálně obrázky se zobrazují a scrollování je normálně rychlý. Tak. Jo, a tady už se nám načetlo toto. Možná slyšíte zvuk CDčka. Mám CD mechanice CDčko od Debianu, který používám na to, abych z něho nainstaloval tyhle ty balíčky. Tak, teď už budeme chtít pustit Netsurfer B. Tak vidíte, že se nám ten frame buffer udělá takhle normálně do okna, což není úplně to, co jsme chtěli. Už dám teďka zhodit tohle grafické prostředí příkazem GDB, teda GDM3 stop, a přepnu se do virtuální konzole, ve které se normálně přihlásím, a zkusím spustit ten NetSurfer B tady. Tak, teďka to má problém s tím, že to nemůže otevřít myš. Zkusíme to pustit jako root. Tak, teď už to ten problém nemá a normálně už nám funguje i myš všechno. Nevím teda, proč nemůžu. Jo, ono to nezobrazuje kurzor. Každopádně tady už si můžeme otevřít nějakou stránku, možná to můžu i resiznout, Netsurf frame buffer full screen, už vyhledám. Jo, tohle to je kiosk mode. Teďka otázka, jak se tady z toho režimu vyskakuje, jestli je to Alt F4, asi ne. Exit. Jo, Qčkem. Když je to dal Q. Já tady mám naštěstí ještě jeden počítač, ze kterého to můžu ukončit. Tak, je to ukončený. A můžeme se teda podívat, jaký to má možnosti. Jo, tady jenom napíšu frontend, takže tak se asi moc nikam nedostanu. Každopádně teďka si můžeme spustit zpátky to GDM. GDM start. A tohle je ten frame buffer. Ještě teda, co vám ukážu, že jde udělat, je softwarový rendering OpenGL. Což teda bohužel je strašně pomalý, ale teoreticky se tím dají pustit některé hry. Zkoušel jsem pouštět v Quake 3 a renderovalo to asi jeden snímek za 10 sekund. Což samozřejmě není žádná sláva. Ale když pustím normálně Galaxy Gears, což je program právě na testování toho renderování, tak vidíte, že normálně nějakých 68 FPS to má. To je zajímavé, že to má tolik, že když jsem to dělal předtím, tak to mělo mnohem míň. Přemýšlím nad tím, jestli tenhle driver nemá přece jenom nějakou akceleraci, na rozdíl od jiného systému, na kterým jsem to testoval. Můžeme ještě zkusit Galaxy Info, to nám ukáže, co to používá za ovladač. Server Galaxy Vendor Mesa. Jo, Mesa Software Rasterizer, není to žádná akcelerace. Asi je to nějaká verze, která je prostě na tomhle systému rychlejší. Každopádně tohle je všechno ohledně grafiky. Mohl bych vám tady ještě ukázat nějaký hry. Akorát, že jak jsem říkal, ty hry se tady renderujou dost pomalu. Mám tady nainstalovaný... Já jsem tady nainstalovaný Tux Racer. Ale... Nevím, jestli jsem to neopinstaloval. Můžeme zkusit.
to Cache Search, Tops Racer. Extreme Tux Racer. Tak vidíte, že i čtení z toho CDčka je dost pomalý. Možná by bylo rychlejší, kdybych to stahoval z internetu. Tak, máme nainstalovanou hru. A můžeme ji zkusit pustit. Tak vidíte, press any key to continue. A vidíte, že už se nám to seká tady na té hlavní obrazovce. Jsem tady navolil nějakou kampaň, tak. A vidíte, že jak jsem říkal, prostě renderuje to jeden snímek za několik sekund. Což je naprosto... naprosto marné. Takže tuhle hru můžeme ukončit. Tak, ukončeno. A jako bonus pro tohle video vám ukážu, co se stane, když spustíte moderní Linux jádro verze 5.15. což je někdy z roku 2021 a pokusíte se použít tady tenhle stejný driver Nuvo, který je tady na tomto Debianu. Takže dáme zase restartovat počítač. Tak, tenhle systém mám na flashce s tímhle jádrem, ale s flashky se nedá přímo bootovat, takže to mám vyřešený tak, že vybereme Red Hat Enterprise Linux server a tady napíšeme T2. Takže název speciální Linuxové distribuce, která dokáže běžet na všech možných podivných druzích počítačů. Potom vám dám odkaz do popisku. A počkáme, až se nám načte kernel. Tady vidíte trošku podezřelý, že u toho kernelu je napsáno static. A je to z toho důvodu, že v novém kernelu je na architektuře Itanium rozbitá podpora dynamických modulů, což je docela škoda. Protože všechny ovladače se musí dát takhle přímo do toho kernelu, což samozřejmě zpomaluje načítání toho kernelu, protože tady to, co načítá ten kernel do paměti, není žádný speciální ovladač, ale je to pomalá funkce toho firmwareu, toho serveru. Takže si zase musíme chvilku počkat. Tak, už nám to startuje. Tak už nám nastartoval systém a můžeme se přihlásit. Pardon. Tak když uděláme uname pomočka aha, tak můžete vidět, že to je ovladač z roku 2021, ovladač jádro z roku 2021, verze 5.15.3. Můžeme použít i mezi Linuxákama oblíbený program NeoFetch, na který nám to teda ukáže, jakou mám tu grafickou kartu NVIDIA GeForce 4 MX4000. No a když se podíváme do dmezgu a vygrepujeme si Nuvo, tak neuvidíme vůbec nic. Ani NVIDIA VGA, tady vidíme jenom VGA RB, což je tady ta konzole, na které jsme teďka a kterou zase používáme z toho BIOSu. Tak můžeme ještě vygrepovat DRM,
kde vidíme, že DRM je vypnutý. Pokouší se nám to tady udělat DRM s Radeonem. A protože sice nemáme kartu Radeon, ale tím, že je tam inkludovaný úplně všechno do toho statického jádra, tak tam máme i Radeon. A když se podíváme do mezgu, a na začátek, je tady vidět, jo, když vyketujeme procese Medallheim, kde jsou argumenty konzole, tak tady vidíte parametr no mode set, což znamená, že je vypnutý kernel mode setting. A když rychle restartuju a ten kernel mode setting zapnu, tak se ukáže takový menší problém, který teďka uvidíte. Tak jsme zpátky na úvodní obrazovce, kde teďka přepneme do Officialu, což je takový jednoduchý příkazový řádek, který nám dává k dispozici tenhle firmware. A jo, teďka nám to tady řeme nějaký HP UX Path, to bych možná mohl vypnout. Ale když půjdeme na FS1, tady je služka EFI, vidíte taky, že to připomíná DOS, Red Hat. A tu je soubor elilo.con. A uvnitř tohoto souboru je jednak... Ježiš, to je šílený editor. Jednak je tady kernel relu, což je tady tohleto. A jednak je tady kernel toho T2. Tady právě vidíte, že je to no mode set, což vypíná ten mode setting. A můžeme se podívat, co se stane, když to odděláme. Tak, co teda se? No, CTRL se tady vlastně nefunguje. Musíme udělat F2. Ano. A F3. A můžeme spustit Elilo. A T2. Tak, kernel nám začal bootovat. A stalo se něco podobného jako na Debianu. Akorát s tím rozdílem, že už se potom nic nezobrazilo. Zmizela konzole a ukazuje nám to tady, že máme zkontrolovat připojení kabelu. Takže se očividně něco pokazilo a do příštího videa se pokusím podívat, co s tím je a potom vám to ukázat. Takže to je pro tohle video všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak dejte like. A pokud se vám video nelíbilo, tak si můžete postěžovat v komentářích a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!